kdysi, ale oni místo toho, člověk je, se nejdřív rozdělovala, jo, půlku k jedný misce, půlku k druhý. Dopadlo to tak, že se všech devět šňat drne jednu misku a pak teprve na tu druhou, protože to je určitě v té misce, co žerou všichni, lepší žrádlo, než tý, z který nežere nikdo. Sure.